Klidné dny v Jeruzalémě. Mohamed Kasimi. Přeložila Kateřina Nevé. Toto čtení vzniklo pro 12. online ročník nad Prahou půl měsíc. V roce 2015 mě požádal Adel Hakim, tehdejší ředitel divadla Teatr Divry, abych ho jako dramatik doprovázel na cestě do Jeruzaléma. Chystal se podniknout velké dobrodružství a nastudovat tam svou hru Růže a Jasmín s palestinským národním divadlem. Šest měsíců jsme tam mnohdy v těžkých podmínkách společně pracovali a já si po celou dobu našeho jeruzalémského pobytu psal palubní deník, do kterého jsem pečlivě zaznamenával vše, co se v divadle přihodilo. Všechny nepříjemnosti i všechna milá překvapení. Deník jsem následně adaptoval pro divadelní scénu adaptaci uvedl v lednu 2019 Jean-Claude Fall v Centre Dramatique National d'Ivry. Středa 11. února 2015 V Jeruzalémě je příšerná zima. Od minulého týdne pracujeme v malém sále, je v něm plno modrých laviček, které pokrývá vrstva prachu a rukopisů. Je tam málo světla. Topení nefunguje, a podlaha je pokrytá množstvím špačků a rozšlapaných kelímků. Kolem stolu sedí osm herců a všichni hulí jako fabrika. Čtou poslední hru Adela Hakima, Růže a Jasmín. Adelův text je epická freska, nesoucí se v duchu řecké tragédie. Příběh zpracovává bouřlivou 60-letou historii vzniku izraelského státu a dramata palestinského lidu, ve 40. letech Palestinu okupovala Anglie. Mladá židovka Miriam utíká před nacismem z Berlína do Jeruzaléma, kde touží najít útočiště, ale její rodina je spálena v Bergen-Belsen. Miriam se zamiluje do anglického důstojníka Johna. Mají společně dceru Leu. V šedesátých letech se Lea zamiluje do mladého palestince Moxena. Mají dvě dcery, Jasmínu a Rózu. 20 let poté vypukne v roce 1988 intifáda a Jasmína i Róza se ocitnou ve znepřátelených táborech. Text byl samozřejmě původně napsaný ve francouzštině. Adel ho svěřil Nabilovi Butrusovi, egyptskému fotografovi, který ho mistrně přeložil do arabštiny, ovšem egyptské. A protože v arabském světě má každý region, každá země svůj vlastní dialekt, Palestincům přišlo, že překlad hry není v jejich jazyce. Kamel Baša, jeden z herců, se nabídl, že text spalestinizuje. Ale protože neumí francouzsky, opíral se při své práci o doslovný překlad do angličtiny, který udělal Adel. Ve výsledku před námi ležel francouzský text, přeložený do egyptské arabštiny a v rychlosti upravený na základě přibližného anglického překladu, do palestinské arabštiny. Do poslední chvíle před zahájením zkoušek jsme překlad čistili a lámali si hlavu s protiřečícími si nesmysly a zbytečnostmi. Četba textu trvala čtyři hodiny. Herci jsou vyvedeni z míry, vystrašení možnou délkou představení, tak dlouho nevydrží oni ani publikum. Dostal jsem od Adela za úkol text rozumně zkrátit, a ověřit správnost překladu. Splnit tento úkol nebude lehké. Čtvrtek 12. února Palestinské národní divadlo v podstatě neexistuje. Geograficky ani politicky. Vězí mezi přeplněným parkovištěm a hroby králů, biblickým místem, o které se Izrael dohaduje s Francií. Za dobu celé své existence bylo divadlo více než 35krát zavřeno izraelskou policií. Zákazy se dotkly téměř všeho. Od politických her po festival loutkového divadla pro děti. Po právní stránce je situace divadla také kafkovská. Jelikož sídlí ve východním Jeruzalémě, je vnímáno jako integrální součást věčného hlavního města Izraele, takže nemůže v souladu s mírovou dohodou z Osla žádat o podporu palestinských úřadů v Ramaláhu, neboť by bylo odsouzeno za spolčování s nepřítelem. Divadlo však nemá právo žádat o podporu ani izraelské státní instituce, protože by mu hrozilo, že ho Palestinci obviní z velezrady. Znamená to tedy, že divadlo existuje z ničeho. A že já a Adel, Pracujeme s prázdnýma rukama. Pondělí 16. března. Probouzím se za svítání. Odhrnu velký závěs, abych do pokoje vpustil denní světlo a zjistím, že se za ním neskrývá okno, ale zeď. V jedenáct hodin se setkáváme s Adelem v divadle. Většina herců chybí. Někteří se zdrželi na checkpointu, jiní vězí v dopravní zácpě. Na 18. hodinu jsme pozváni na schůzi správní rady do ředitelovy kanceláře. Správní radu tvoří palestinští intelektuálové, kteří zastupují všechny politické odstíny Organizace pro osvobození Palestiny. Kancelář je velká asi 9 metrů čtverečních. Kolem konferenčního stolku, přeplněného popelníky, se tlačí dvě ženy a osm mužů. Nad hlavami nám vysí oblak kouře a ticha. Na tvářích vážný výraz. Všem členům rady leží na kolenou pomačkaný, opoznámkovaný text hry. Adel začne mluvit jako první. Adel byl celý život nekuřák, ale od doby, co hru zkoušíme, začal kouřit. V šedesáti letech. Mluví zastřeným hlasem. Vypráví o svém vztahu k palestinskému národnímu divadlu. Připomíná úspěch Sofoklovy Antigony, která byla ve Francii uvedena víc jak 130krát. Na závěr mluví o svém snu vytvořit v Jeruzalémě inscenaci hry Růže a jasmín, kterou by v roce 2017 chtěl uvést ve svém divadle v Ivry. Členové správní rady ho pozorně poslouchají. Všichni se hlásí ke slovu. Nejstarší z nich začne jako první. Váš text jsem několikrát velmi pozorně přečetl. Je to opravdu pěkná hra. Řecká tragédie, která krásně zachycuje velké neštěstí židovského lidu. Ale bohužel, vůbec mi není jasné, čím by mohla zaujmout palestinský lid. Adel si zapálí druhou cigaretu. Nejstarší člen pokračuje. Vaše hra zcela ignoruje dějiny palestinského lidu. Pane Hakime, vy jste z postavy anglického důstojníka Johna udělal hrdinu a mučetníka. Zatímco všichni víme, že angličani okupovali region s jediným cílem – vytvořit zde izraelský stát. Izraelský stát je britským výmyslem. Ke slovu se přidá jedna z žen. Hra má ještě další háček. Palestinec Salah má v Jeruzalémě keramickou dílnu. Všichni přitom víme, že keramika patří k arménským tradicím. Palestinci mají dílny hrnčířské. Keramiku přivezli do Palestiny Arméni, když utíkali před tureckou genocidou. Ale Arméni jsou přece Palestinci. Kde pak, pane? Armén zůstane Arménem, i když je v Palestině. Ton se vyostruje. Je cítit velké napětí. Chceme dojít k nějakému závěru. Muž s dlouhými bílými vlasy se přidává. Souhlasím tady s kamarády. Spočítal jsem ve hře postavy. Vystupují v ní celkem dva palestinci, Salah a jeho syn. Všichni ostatní jsou židé. Miriam, Áron, Róza, Dov a Jasmína. Dva z pěti. Z matematického hlediska tedy jde o židovskou hru. Doplňujeme, že obě sestry, Róza a Jasmína, mají palestinského otce. Jedna z dam nás přeruší. Ne, pane, podle židovského práva jsou židovky, protože mají židovskou matku. Přiznejme si podle pravdy, pánové, že ubohý palestinský otec nemá proti židovské matce žádnou váhu. Vedle Adela sedí muž v černém, sedmdesátník, černý baret, černý kabát, prošedivělý plnovous, červená šála. Přihlásí se o slovo a zvedne se. Opovržlivě se na nás oba podívá a pak zahájí dlouhý proslov. Soudruzi, jsem v divadle už 50 let. Znám v divadle všechno. Mám přečteného celého Gorkého, Čechova, Tolstoje, celého Dostojevského. Divadlo, říkali Marx a Lenin, slouží lidu. Musí přispívat ke vzdělávání a uvědomování mas. Divadlo je tady proto, aby osvítilo pracující lid, ne aby ho klamalo, Přečetl jsem do dopodrobna celou hru, řádek pořádku. A připadá mi, že mistrovsky osvětuje židovskou tragédii. Odsuzuje holokaust a nacismus. Výborně vykresluje drama židovského lidu, jejich utrpení, ale záměrně vynechává palestinskou tragédii. Tato hra mlčí o utrpení palestinců, o jejich bolestech, o dramatech palestinského lidu. Mlčí o tom, jakou roli měla a jaké zločiny spáchala Francie, když v roce 1956 darovala Izraeli atomovou bombu. Ale my máme dobrou paměť. Palestinci jsou ve vaší hře, pane Hakime, jako duchové. Jsou záminkou. Ze Salaha jste udělal šoféra britského důstojníka Johna, což by znamenalo, že palestinci spolupracovali s okupanty. Ba co hůř naznačujete, že palestinci nepříteli sloužili, že byli sluhy a služkami britských okupantů. Nesouhlasím s tím, aby palestinské národní divadlo uvádělo hru, která dělá z židů oběti a z palestinců kolaboranty. Adel, který je obvykle kliděs, náhle zbrunátní, postaví se a vykřikne. Chcete nám tu hru zakázat, že? Ne, o žádném zákazu nebyla řeč. Jenom říkám, že tuto hru nepřijímám. Několik dalších členů souhlasně přikivuje. Kde pak, pane Hakime, nemluvíme o zákazu? Nejsme cenzoři, kde pak? Jsme demokraté? Jsme pro svobodu slova? Nikdy jsme nikoho necenzurovali, jenom zkrátka vaši hru nechceme. Nejde o cenzuru, je to otázka vkusu. Prostě se nám nelíbí. Jako umělec to jistě chápete. Každému se líbí něco jiného, každý má rád jiné barvy, každý má jiný vkus. Komunista je vráží a pokračuje. Vlastně nechápu, proč tuto hru nenapsal palestinský autor. V Palestině máme velké dramatiky. O Palestině dokážou dobře psát jenom palestinci. Ostatní členové rady souhlasí. Ano, v Palestině máme velké dramatiky. Ano, podíví se Adel. Koho máte například na mysli? Koho? No, jejich hodně. Nemůžeme je tady výjmenovat všechny. Ano, ano. A nemůžeme taky uvést jenom jednoho a zapomenout na ostatní. To by od nás nebylo pěkné. Nechceme nikoho urazit, jejich tolik. Máme jejich jména na jazyku. Zaplnili bychom jimi celou knihovnu. Tolik jich máme na jazyku, že by zaplnili celé divadlo. Adel se mezi tím uklidnil. A odpovídá: Výborně. Napište mi v tom případě hru o Palestině. Nastudujte ji a já vám slibuji, že ji uvedu v divadle Cartier Divry. Dobrá, jste rozumný člověk. Opravdu vás máme rádi, pane Hakime. Víc, než si dokážete představit. Přestože zbožňujete židy. Máme vás rádi. Ano, skutečně. Uznáváme vás. Hodně. Napsaní hry o Palestině nemáme čas. Hlavně na to nemáme žádné peníze ani halíř. Druhá žena zvedne ruku. Pane Hakime, dobře víte, jak vás máme rádi. Celá správní rada mluví zborově. Opravdu líbíte se nám. Žena pokračuje. Máme vás rádi, ale na straně 30 ve scéně, kdy Aaron informuje Miriam o založení Izraelského státu, uvádíte ve scénické poznámce, že se na plátno Promítne izraelská vlajka? Rozumím tomu správně? Adel nechápe, na co se ho žena ptá? Nevidí žádný problém? Ano, scéna se odehrává 14. května 1948, v den vyhlášení státu Izrael. Skutečně chcete na scéně promítnout izraelskou vlajku? Ano. Je to historický fakt, říká Adel. V tom případě neříkejte, že jde o scénickou poznámku, ale mluvme rovnou o atentátu. Je to skutečná historická událost. Nic si nevymýšlím, stalo se to. Pane Hakime, v sásce jsou city. A ty jsou důležitější než dějiny. Do rozhovoru vstoupí další člen rady. Před rokem napadlo jednoho režiséra adaptovat hru Tennessee Williamse, hru, která se odehrávala v Americe a měl geniální nápad. Zamávat na scéně americkou vlajkou. Když to uviděli mladí, úplně se rozdivočili, přihnali se na scénu se zapalovači a chtěli vlajku spálit. A s ní i divadlo. Takže izraelská vlajka znamená zahrávat si s ohněm, přátelé. Připomenu našim přátelům, že celá ulice Salah Edina je ověšená izraelskými vlajkami. Jsou úplně všude. Na střechách domů, na stromech. Tak proč bychom nemohli mít jednu vlajku tady na scéně? Moje poznámka zafunguje jako rozbuška. Jste přece umělec. Jak můžete něco takového říct? O tom, co je nebo není pravda, nerozhoduje ulice. Dokud nebude na scéně palestinského národního divadla izraelská vlajka, tak Izrael neexistuje. Adel cítí, že to ve vzduchu jí skří. Začíná opatrně. Co se stane, když promítneme izraelskou vlajku? Palestinci se na něho podívají něžnýma očima se soucitem. Adel hledí na přeplněný popelník. Jak je ten Adel Hakim rostomilý, Máme ho tak rádi. Objevuje Palestinu. Ještě z ní pořádně nic neviděl. Vůbec nic. Nedávno přijel a hned se vytasí s izraelskou lajkou. To je normální, je francouz. Jediným slušným francouzem byl Jacques Chirac. To byl pořádný člověk. Velký, opravdový. Takový už dneska ve Francii nejsou. Chudáci. Teď už to u nich za moc nestojí. Když v televizi ukazovali, jak Jacques Chirac nadává během své návštěvy v Jeruzalémě izraelským policajtům, řekl jsem svojí ženě, příští děcko se bude jmenovat Žak. Bohužel se nám narodila holka, ale i tak dali jsme jí jméno Žaký. Adel si dělá starosti. Opravdu si myslíte, že izraelská vlajka je problém? S námi se ničeho bát nemusíte, my jsme intelektuálové. Všichni jsme četli marxistické spisy Gramsciho. Ale diváci po vás budou střílet. Většina členů rady je proti tomuto návrhu. Holokaust je problém mezi Evropany a Židy. Palestinci s ním nemají nic společného. Pokoušíme se jim neúspěšně vysvětlit, že palestinskou tragédii nelze pochopit, dokud se bude ignorovat drama židovského lidu. Slova se ujme další člen správní rady. Budu k vám upřímný, pane Hakime. Všichni mluví o holokaustu. Všichni ví, co je holokaust. Děti z celého světa to ví, od Chile až po Malajzii. Vědí, co je holokaust. Ale Palestina je všem ukradená. Nikdo neví, kde leží. Mluví se o nás jenom, když se stane nějaký atentát. Jsme tonoucí národ. Národ, který poliká andělíčky. Vidíte přece, co se děje v Gaze. A čím víc se topíme, tím víc nás obvinují, že házíme židy do moře. Opravdu? Ale prosím vás, i kdybychom to chtěli udělat, byl by to nesmysl. Protože od doby, co sem židé přišli, se všichni naučili plavat. Kdybychom je naházeli do moře, tak bychom jim vlastně udělali radost. Nikdo si nevšímá toho, jak tady 60 let cípáme. Naše velká smůla spočívá v tom, že nás okupuje národ, který chtěla Evropa vyhubit. Evropa se cítí vůči Židům natolik provinile, že si k nám můžou dovolit úplně všechno. Můžou nás trápit proto, aby nikdo nezapomněl, že oni také trpěli. Naše divadlo existuje proto, aby vypovídalo výhradně o palestinském dramatu. O holokaustu byl napsán milion knih, natočeno milion dokumentárních filmů. Všechny děti od severního k jižnímu pólu se učí dějiny holokaustu. Ale o nás, o palestincích, nemluví nikdo. Je fakt, že židé nás nenacpali do plynových komor. Jsou inteligentní. Zabíjejí nás po malých skupinkách už 60 let. Znechucují nám naši zem. Znechucují nám život. Zavíráme se do komor sami. Sami se ničíme. Nepotřebujeme k tomu kata. A oni mají čisté ruce. O Izraeli se tvrdí, že je to demokracie. Členové rady vstávají a tleskají. Nic neříkáme. Ke slovu přistoupí další Stařešina. Hovoří se stejnou zdvořilostí. Pánové, mně taky připadá vaše hra skvělá. Je silná a zneklidňující, ale spletli jste se. Vaši hru byste měli uvést v Hajfě, v západním Jeruzalémě, nebo v Tel Avivu, v Habimě. V izraelském národním divadle. Ale tady to nejde. Každopádně tam by vám bylo líp než tady. Úterý 17. března. Myšlenkami na tuto podivnou schůzi jsem strávil celou noc. Zasvítání otevřu oči a ucítím příšernou bolest dole v zádech. Asi jsem špatně chodil, špatně se pohnul. Hotel zavolá taxíka, který mě rychle odveze na pohotovost nemocnice svatého Josefa. Napřímu musí člověk, který se chce nechat vyšetřit, zaplatit 300 šekelů, to znamená 90 eur. Je tam skutečně čisto, modré chodby, žluté dveře. Okamžitě mě udělají rengen zad a ledvin. Uloží mě do nějakého pokoje. Přijde sestra s vozíkem. Změří mi tlak. 170 na 90. Zavolá doktora. Přijde a taky mě změří tlak. Je pořád stejný. Zeptá se mě, co zrovna děláte? Pracuji s palestinským národním divadlem. Asi to není jednoduchá práce. Váš tlak vyletěl jako šipka. Rentgenové snímky nic neukazují. Uděláme detailnější vyšetření. Myslím, že si vás tady necháme na operaci. V nemocnici svatého Josefa panuje absolutní ticho. Mám dojem, že cítím vůni levandule. Lékaři ke mně přicházejí a odcházejí. Poprvé ve svém životě ležím v nemocnici. V Jeruzalémě je krásné počasí a já ležím osamělý na posteli. Nemůžu se hnout, všechno mě bolí. Dívám se na bílý strop ozářený neonem a najednou se přes všechnu bolest cítím šťastně. Přemýšlím o včerejší schůzi. Všechno mě připadá tak vzdálené, tak malicherné. Dají mě injekci, usínám. Už nemám chuť odejít, Chci tady zůstat, zírat do stropu, cítit vůni levandule. Ze spánku mě vytrhnou výkřiky. Otevřu oči. Ošetřovatelé ukládají na druhou postel starou tetraplegickou paní, přivezlí jí z gazy. Recituje nahlas verše z Koránu, pokouší se ke mně natočit do hlavu a hlasem umírajícího mi říká Synu neboj se, za chvíli umřeme a Aláh nás přijme do svého širého ráje. Pak pokračuje v recitování Koránu a na konci každé súry mě opakuje. Synu neboj se, za chvíli umřeme a Aláh nás přijme do svého širého ráje. V tu chvíli se mě zmocnila nostalgie. Zastesklo se mi po klášteře, po divadle v Ivry, po komunismu a marxismu-leninismu a dokonce i povůdci komunistické strany Žoržovi Maršézovi. Kolem 15. hodiny přichází lékař s výsledky vyšetření. Vypadá to dobře. Nebudeme tě muset operovat. Jde o akutní zánět plotének. Tady máš léky, můžeš jít. Vzal jsem nohy na ramena. Středa 18. března. Zvoní telefon. Je to Adel. Správní rada naši hru nechce. Jedeme domů. Utíkám do divadla. Adel je v ředitelově kanceláři. Ředitel si nechal narůst plnovous. Strávil celý večer přesvědčováním těch i o něch. Správní rada se obrátila na palestinské úřady. Někteří členové hrozí, že zapálí divadlo, po nekonečném množství kompromisů a ústupků nás správní rada informuje, že by nám eventuálně udělila souhlas, pokud bychom umožnili účast na zkouškách některým jejím členům. Chtějí mít kontrolu a možnost vyjádřit svůj názor. Hovoříme o návrhu z herci. V malém sále je skoro celý soubor. V Jeruzalémě se začíná stmívat. Za celý den jsme téměř nic neudělali. Herci vybuchnou zlostí. Stařešina Kamel Baša, symbolická osobnost palestinského národního divadla, zvolá. Za koho nás ty sračky mají? Zabili politiku, zabili dějiny, zabili kulturu našeho národa a teď chtějí odstřelit i divadlo. Jestli otevřeme tyto dveře, Jestli je necháme vstoupit, jestli jim dovolíme kontrolu, tak jsme mrtví. A s námi je mrtvé i divadlo. Nikdy. Nikdy jim to nedovolíme. Ostatní herci mají stejný názor. Nikdo nemá právo vstoupit do divadla nebo dohlížet na zkoušky. Čtvrtek 19. března. Správní rada vysílá do divadla emisary. Přiženou se v poledne. Posadíme se do zasedací místnosti. Jeden z členů, který je součástí palestinského úřadu, se ujme slova. Nechceme v žádném případě hru cenzurovat. Chceme mít jenom kontrolu, být obezřetní. Téma je velmi delikátní. Nemůžeme riskovat. Nemůžete se vystavovat takovému riziku. Mluvit o holokaustu na palestinské scéně může zafungovat jako nášlapná mina. A potom, abych byl upřímný, máme o vás strach. Riskujete. V tu chvíli se mi vzpěnila krev. Poslyšte, pracujeme na tomto projektu 15 hodin denně. Zadarmo, jenom proto, že pro vás chceme něco udělat. Postavit TNT na nohy, vzdělat herce. Házíte nám klacky pod nohy. Na to jsme trochu zvyklí, ale aby se po nás střílelo, protože vám chceme pomoct, tak to už, přátelé, opravdu trošku přeháníte. Ale ne, nikdo na vás nebude střílet. Ale můžou zapálit divadlo. Znovu jsem si vzpomněl na přítele Žiliena Merkamise, kterého v roce 2011 zastřelili před uprchlickým táborem Džaninu, protože v divadelní adaptaci Orvelovi Farmy zvířat nechal hrát muslimské herce postavy prasat. Neděle 23. března Při práci v Jeruzalémě si člověk naplno uvědomí sílu i limity divadla. Obyčejná slova jako kurva, šukat nebo bůh tady fungují jako třaskavina. Manipulujeme tedy s nimi jako pyrotechnici. V jedné scéně varuje Salah svého syna Mohsena, který se čerstvě zamiloval do židovky Lei. Synu, jestli s ní chceš šukat, tak s ní šukej, ale víc o tom nechci slyšet. V překladu jsem navrhoval Synu, jestli jí chceš opíchat, tak jí opíchej, ale víc o tom nechci slyšet. Na scéně se rozhostilo neuvěřitelné ticho. Herci na sebe zaraženě a pobouřeně hleděli, nevěřili vlastním uším. Taková slova přece na jevišti nelze vyslovit. Dívali se na mě jako na úplného blázna. Chceš, aby po nás začali střílet? Střelbě se asi nevyhneme. Protože mě nenapadalo žádné řešení, položil jsem jim otázku. Pro boha, vy v Palestině nikdy nešoustáte? Věčně žertující Daud odpovídá. Ale ano, šoustáme, ale nekřičíme o tom do světa, jako u vás ve Francii. Na závěr mě Kamel nabídne, že se s kolegy zamyslí nad přijatelným překladem. Odejdou do šaten a po půlhodinové diskuzi se vrátí s úsměvem. Našli jsme řešení. Slovo, které v palestinštině znamená to samé rozdávat si to. Synu, jestli si to chceš s tou židovkou rozdávat, tak si to s ní rozdávej, ale víc o tom nechci slyšet. A vám přijde, že výraz rozdávat si to není tak silný jako slovo píchat? Samozřejmě, že není. Je to pěkná metafora. Láska je jako dar. Musím uznat, že palestinci mají smysl pro humor. Naposledy jsem od nich slyšel tohle. Bůh pozve si státníky, aby jim předpověděl budoucnost. První přijde Trump a zeptá se: Bože, kdy se Amerika zbaví všech negrů a otrapů? Bůh mu odpoví: Možná se to jednou stane ale ne za tvého života. Trump se rozpláče. Druhý přichází Macron a ptá se, bože, kdy už nebudou ve Francii žádní důchodci? Bůh rozhořčeně odpoví, nevím, co máš proti nezaměstnaným synu, jednoho dne tomu tak možná bude, ale za tvého života se to nestane. Macron se taky rozpláče. Pak přijde na řadu Jásir Arafat a zeptá se, Bože, kdy budeme mít palestinský stát? Bůh se na něho udiveně podívá a pak se rozpláče. Nevím, synu, jestli se to někdy stane, ale za mého života to nebude. Pátek 23. května. Zkoušky se naplno rozjeli a tak jsem se nabídl, že povedu ateliér tvůrčího psaní na kopcích Ramaláhu v Bircajtu. Když se chcete dostat do Ramaláhu, musíte jet arabským autobusem, který v Jeruzalémě odjíždí od Damašské brány. Pak projet checkpointem Kalandia je to pevnost obehnaná ostnatým drátem a strážními věžemi, které nesou stopy bojů i požárů. Checkpointy jsou opevněná kontrolní místa, které řídí armáda. Jsou roztroušené po celém západním břehu Jordánu. Děti, ženy, starci, všichni, kdo chtějí přejít na druhou stranu, musí projít skenery a ukázat papíry. Každý den přechází přes tato kontrolní místa 200 000 lidí, Dohlíží na ně mladí, pokrk ozbrojení vojáci, držící permanentně prst na spoušti. Dívky a chlapci mezi 18 a 24 lety. Od roku 1987 bylo na palestinských územích rozmístěno víc jak 500 checkpointů. Přejít na druhou stranu se lidem daří podle toho, jak jsou vojáci ochotní, jakou mají náladu. Izrael je jedinou zemí na světě, kde stejná vzdálenost neměří pro každého stejně. Obyvatelům kolonií zabere 30 km dlouhá cesta z Hebronu do Jeruzaléma 40 minut, palestinci trvá stejná vzdálenost víc jak 3 hodiny. Musí totiž jet po arabských objížďkách, které se koloním vyhýbají. Malý detail na závěr. Cesty osadníků vedou vždycky nad arabskými cestami. Během této někdy záludné a někdy kruté okupace přišel palestinský lid nejdřív o půdu, pak o vodu a teď mu Izrael zabírá a poliká čas. Palestinec v podstatě stráví polovinu svého života řešením problémů s izraelskými úřady nebo s armádou. Na výšinách Bircaitu jsou bezustání slyšet kostelní zvony i muezíni. V kraji zbylo ještě pár křesťanů. Od roku 1948 se z palestinských měst křesťanská komunita pomalu vytrácí. Můžeme dokonce říct, že křesťané ve svaté zemi pomalu vymírají. Na západním břehu Jordánu je jich dnes 50 tisíc. V roce 1922 bylo například v Jeruzalémě 15 tisíc křesťanů a 13 tisíc muslimů. Dnes tvoří křesťané méně než 2 populace. Jsou oběťmi izraelské okupace, muslimové se k ním moc přátelsky nechovají a islamisté je nenávidí. Křesťané proto volí emigraci. Víza do evropských zemí nebo do USA dostávají vzhledem k situaci snadno. Celý východ vymazává vzpomínku na Krista. Před centrem palestinského workshopu mě vítá jeho vedoucí Maja. Uvnitř velkého sálu se nachází zhruba deset lidí. Požádám každého, ať mě odvypráví příběh, který chce napsat. Mluví se hodně o okupaci a o dětství. Jako obvykle trvám na tom, aby účastníci opustili obvyklá témata checkpoint, vězení, intifáda. Psát pro divadlo znamená psát proti sobě. Okupace vysvětluje část problémů, se kterými se palestinská společnost potýká, ale nevysvětluje je všechny. Třicetiletá učitelka Amal vypráví sevřeným hlasem. Před rokem jsem stála s oběma dětmi na checkpointu. Spěchali jsme, děti měli spoždění do školy. Nějaký voják nás odmítl pustit dál. Jen tak, bezdůvodně, protože měl špatnou náladu. Žádala jsem ho, prosila, ale bezvýsledně. Odstrčil nás a nakonec odkopl zpět. Vypadalo, že z toho má radost. Děti nestihly školu. Rozplakala jsem se. Dostala jsem takový vztek, až jsem měla chuť odpálit se. O týden později srazilo mého staršího syna auto. Přivezla jsem ho na pohotovost do Jeruzaléma začal se o něj starat izraelský lékař. Lékařův přístup mě opravdu překvapil. Byl na syna hodný, jako by byl jeho vlastní. Choval se k němu jako otec, jako jeho matka. Když si sundal chirurgickou masku, poznala jsem, že je to ten voják, který mě uhodil. Zeptala jsem se ho, jestli si na nás vzpomíná, na to, jak nás odkopl. S úsměvem mě odpověděl. Vzpomínám si na vás moc dobře. S tím vojákem, ale nemám nic společného. Požádal jsem Amal, aby scénu napsala, ale dodal jsem, že bude zajímavá pouze tehdy, když ji bude psát z pozice lékaře vojáka. Na zítří přišla do autorské dílny z kruhy pod očima. V noci jsem vůbec nespala. Poprvé v životě jsem se pokusila dostat do hlavy jiného člověka. Do hlavy Izraelce. Do hlavy Žida. Nikdy předtím mě to nenapadlo. Skoro se mi to podařilo, ale přepadla mě z toho závrať. To si ani nedokážete představit. Děláte nebezpečnou věc. Musím přestat. Je to nebezpečné. A běžela z dílny pryč. Každý den odjíždím z Ramaláhu přes checkpoint Kalandia. Ulička je vysoká 2,20 m a široká 80 cm. Na konci za turniketem je druhá zábrana, kde musí člověk opět čekat. Lidé jsou jako v kleci, nikdo s nikým nemluví. Dívají se na zelené světílko, které oznamuje, že se turniket uvolnil. Pouštějí nás po třech. Pak se turniket automaticky zastaví. Člověk musí všechno vytáhnout z kapes, protože detektory jsou hodně citlivé. Mladí vojáci za neprůstřelným sklem všechny pozorují. Musíme připlácnout svůj pas na sklo, zatajit dech a čekat. Všechno závisí na jejich náladě nebo na tom, jak vypadáte. Když jsem procházel koridorem, podíval jsem se k nebi a všimnul si, že mi nad hlavou visí ostnatý drát. Checkpoint je odličtěným místem. Zeď, strážní věže, vojáci, střílny, všude plno kamer. Položil jsem si otázku, co tím architekt místa myslel, když nařizoval, aby nad našimi hlavami vysely ostnaté dráty. Chtěl nám zabránit v cestě do nebe? Nebo nás jenom upozornit na to, že z tohoto konfliktu nevíde ani vítěz, ani poražený? Světlo letních nocí v Jeruzalémě nemá nikde na světě obdoby. Dvůr divadla se pomalu zaplňuje, přijeli přátelé z Francie i ze Švýcarska. Adel Hakim, který se rozhodl, že začne kouřit, končí svoji první krabičku cigaret. Přišlo hodně lidí. Máme trochu strach. Sekuritáci oblečení do černých triček všechny před vstupem do divadla kontrolují. Jeden z členů správní rady divadla mě zašeptá do ucha. Varoval jsem vás, že je to moc dlouhé. Lidi budou pohodině odcházet. Otevřou se dveře sálu a všichni se vrhnou dovnitř. Lidi jsou všude, na schodech, na galerii, po krajích jeviště. Konzul Francie přichází s ochrankou a hledá sedadla rezervovaná pro pozvané hosty, ale žádná tady nejsou, nezbyla. Všechna místa byla vzata útokem. Hodně lidí si připravilo telefony, chtějí točit, ale během první části se nikdo ani nepohne. Je to zázrak. Po hodině a čtyřiceti minutách je přestávka. Na divadelním dvoře není přes slonu kouře vidět. V téhle zemi se hodně kouří. Přestože nám všichni tvrdili opak, nikdo neodešel. Všichni zůstali. Začíná třetí část. Na scéně se odehrává prohledávání zadržené ženy. Voják Dov nutí jasmínu, aby se při něm vysvlékla. Hudba mechanického pomeranče řve na plné pecky. Jasmina stojí za paravánem jako stín čínského divadla. Sledujeme pouze její siluetu. Pod výhruškou si sundá pod prsenku a pak i kalhotky. Uslyším klapnutí sedadla. Ze sálu vychází jedna žena a práskne za sebou při odchodu dveřmi. Jdu za ní. Stojí na dvoře divadla. Je tři čtvrtě na deset. Je teplo. Paní vyhrkly slzy. Zeptám se jí, co se stalo. Promiňte, pane. Možná si myslíte, Ukáže prstem na šátek na hlavě, že jsem uzavřená a netolerantní žena. Ale já jsem tolerantní. Hodně. Sledovala jsem celé představení, všechno jsem přijala. Neštěstí Židů, vyprávění o koncentračním táboře, izraelskou vlajku na scéně palestinského národního divadla, Áronovi frivolní řeči o jeho neteři, tanec dívek. Které v červených šatech vypadaly jako nahé, ale scéna s prohledáváním je nad moje síly. Co vás to napadlo? A víte, proč pláču? Protože jsem řekla manželovi a oběma synům, aby odešli se mnou. Ale oni odmítli. Chápete? Dali přednost divadlu. Teď na ně musím čekat, protože mají klíče od auta. Najednou se zarazí. Podívá se kolem sebe a zeptá se mě: Nikdo jiný ze sálu neodešel? Myslím, že ne. Proboha. Myslíte, že všechny ty zahalené ženy v divadle nemají žádnou cudnost? Že se ani jedna nebojí Boha? Ve 22 hodin spustí hudba. Mrtví se vrátí na scénu. Diváci jsou v tranzu. Adelovi vyhrkly slzy. Herci jsou malátní, jako by byli opilí. Pořád nevěří tomu, že všichni diváci zůstali až do konce. Husam, který hrál Árona, odchází ze scény. Je hluboce dojatý. Dělí se o své první dojmy s reportéry Franz Inter. Postava Árona pro mě byla skutečnou výzvou, protože moje interpretace postavy musí ospravedlnit její jednání. Je taky výzvou palestinskému publiku, které si často neuvědomuje, že i židé jsou lidé. Středa 3. června. A máme hotovo. Úkol je splněn. V únoru jsme s Adel Hakimem přijeli do Jeruzaléma abychom v divadle Hakavaty nastudovali hru Růže a jasmín. Byla to neuvěřitelná výzva, šílenost, protože palestinské národní divadlo bylo téměř opuštěné, skoro na dně. Na účtu ani koruna, poslední představení uvedeno před mnoha lety. Při měsíce práce a dohadování, vášní a taky beznaděje, jak vytvořit pracovní prostředí pro herce, kteří už léta neví, jak vypadá skupinová práce divadelního souboru? Včera byl divadelní sál už po třetí přeplněný. Plno mladých, plno lidí ze západu. Adelova epicky rozmáchlá hra rozprostírá do tří hodin osudy smíšených židovských a palestinských rodin, zmítaných láskou a nenávistí. Odvíjí se před námi dějiny rok 1945, rok 1948, založení izraelského státu, nakba a exil palestinců, válka v 67. a anexe území, první intifáda. Po třetím představení publikum schovalo telefony. Nikdo se ani nehne. Je to jako zázrak. Nakonec to tady bude vypadat jako v pařížském Teatr de la Coline řekne Adel. Herci na scéně jsou báječní. Vydávají ze sebe všechno. Po třech hodinách odcházíme jako omámení. Na konci představení všichni diváci stojí. Já jsem po celou dobu představení promítal titulky. Cítím, jak mi hučí v hlavě. Venku se najednou ochladí. Diváci zůstávají ve dvoře, Náš technik Ramzi ohřívá v tanečním studiu velké hrnce s rýží. Přistoupí ke mně jedna paní, židovka ze západu, a zeptá se mě, na co se v této zemi ptají velmi často. Odkud si? Z Alžírska. a vy? Z hlavního města, z Alžíru, ne z Bab al-Uet nebo z Kúby, pane. Začátek se mi moc líbil, ale konec je příliš smutný. Škoda. Ale paní, smutný není můj konec, smutná je realita téhle země. Já vím ale stejně, když je realita zoufalá, nemusí to přece automaticky znamenat, že nás budete stahovat do zoufalství. Máte pravdu, ale v téhle zemi je situace skutečně k uzoufání. Víte, já si myslím, že rozsvítit v divadle malou lucerničku rozsvítit ve tmě malou svíčku, ještě nikoho nezabilo. Vím, že jste zoufalí. Vím, že jste zoufalí z toho, co vidíte, ale nezapomínejte, co říkal rabi Nachman z Braclavy. Zoufat si je zakázáno. Mohamed Kasimi, Jeruzalém, 5. června 2015. Četl Miroslav Zavičár.